Nedostatečná komunikace je často uváděná jako jeden z hlavních problémů pro efektivní fungování týmů a celých firem. Je samozřejmě důležité, aby byla správně nastavená přes celou firmu a ne jenom v jednom týmu. Rádi vám dnes doporučíme dva nejdůležitější formáty komunikace. Denní huddle neboli stand-up meeting. Před každým utkáním v kolektivním sportu má často tým rychlý huddle, neboli meeting pro poslední kontrolu strategie na hřišti. Každý ví, co si od něj očekává, pak následuje to go. Podobný princip se ukazuje jako skvělý komunikační nástroj i pro biznisové týmy. Co je ta hlavní věc na dnešek, kde jsme se zasekli a kdo může pomoci? Cílem není vyřešit problémy, ale být v kontaktu s realitou a chápat všechny souvislosti. Díky huddle celý tým ví, kdo na čem pracuje a zda to případně má za následek požadavky na někoho druhého. Zároveň jsou velmi dobře vidět opakující se problémy. A navíc velmi dobře podporuje odpovědnost konkrétních lidí za konkrétní kroky a aktivity. Pro zajištění efektivity denního huddle doporučujeme dodržovat pár pravidel. V první řadě nepřekračujte vymezenou dobu na meeting. Prostě vejděte se ideálně do 10, maximálně 15 minut. Dále také, pokud se postkáváte fyzicky, tak zůstaňte vždycky stát. Sezení vede k protahování meetingu. Zároveň začínejte v nějaké netradiční časy. 9.49 nebo 13.13 má psychologicky jiný dopad než v 10.00. Dále předávejte si řízení huddle pravidelně. Je to skvělý nástroj pro trénink vašeho leadershipu. A v neposlední řadě buďte vždy připraveni. Díky tomu pak máte spoustu času, protože nic nemusíte vymýšlet během vašeho meetingu. To je klíčový meeting pro udržení fokusu na důležitá témata. Primárně exekuci priorit, rozpadlých do týdenních milníků, ale i důležitých operativních témat. Díky využívání dashboardů, ukazujících pokrok u klíčových metrik, ideálně ve formátu semafor, ví každý v týmu velmi rychle, co se daří realizovat a kde je třeba zabrat víc. Pro efektivní meetingy opět pár pravidel a tipů. V první řadě doba trvání maximálně 90 minut. Existují dokonce i doporučení na 45. Velikost organizace a situace firmy v tom budou hrát určitě zásadní roli. Za druhé, využívání KPIček nejen pro finanční parametry, ale i pro další důležité ukazatele vaší výkonnosti. Použití takové ty logiky lagging KPIs, čili výsledkové ukazatele a leading KPIs, jinými slovy výkonové ukazatele, vám výrazně zjednodušuje řízení celé firmy. Za třetí, použití tří barev semaforu. Zelená znamená, že jsme tam, kde chceme být. Žlutá, pozor, něco nejde na 100%, ale umíme to spravit. Červená, Houston, máme problém. Umožní to velmi rychle zaměřit fokus na oblasti, které to vyžadují. Za čtvrté, důležitá témata k diskuzi mají vždy svého majitele, neboli odpovědnou osobu. Ta přináší i návrhy možných řešení pro zjednodušení diskuze a přijímání rozhodnutí. Meetingy jsou ve firmách často považovány za jedno z největšího žroutů času a lidé vůči ní mají často averzi. Zároveň ale nedostatek komunikace vnímán jako jeden z hlavních problémů v těchto firmách. Pokud ale zvládnete správnou strukturu a metodiku námi doporučených meetingů, tak vám garantujeme nejen mnohem lepší informovanost týmu a ve firmě, ale zároveň i mnohem lepší vnímání meetingu a konec konců i možné vyšší hodnocení kompetentnosti lídrů ze strany vašich zaměstnanců. A to za to stojí, ne? Tak vám držíme palce a přejeme hodně úspěchů. A hlavně zůstaňte zdraví. A pokud máte chuť s námi víc do hloubky, zaregistrujte se na náš měsíčník Insight. Data k tomu najdete pod videem.